po připojení do hry se tady nám ukáže, že jsou dvě hry. Máme tady Classic a The Lost Sea Beta. Tady máme sponzorovaný Aquatine, takže dáme play The Lost Sea Beta. Nyní tady klikneme play. Máme tady Welcome, tady dáme OK. Nyní, co máme tadyhle v misi, je zabít žraloky, aby jsme měli jejich 20 masa. Stačí jich zabít 10, protože z jednoho žraloka máme většinou 2 masa a my potřebujeme mít 20, aby jsme splnili event. Takže zatím tento server není tyto servery, protože jak jsme mohli pozvat z názvu, tak se to jmenuje beta, takže jak tady vidíme tohohle žralka, tak se vůbec nehýbe, nejde po nás, takže ho můžeme v klidu zabít, takže si ten event udělejte co nejdřív, aby jsme je co nejdříve zabili, až potom budou opraveni, tak aby nás nesežrali. Stačí mít normálně, ze začátku nemáme nic v ruce, takže musíme kliknout na kámen a potom s ním můžeme dělat. Můžeme na kámen, nebo stačí stisknout jedničku na klávesnici, ne na numerické, ale na ty normální, a musíme tenhle zabíjet žraloky. Žraloci se různě generujou na moři, musíme plavat na moři, aby jsme je mohli mít. Tadyhle v té Aquatine hře taky se dá plavat mezi tím, co v normální Buga Buga nedá. Samozřejmě, pokud už budete trochu tu hru Boga Boga znát, tak budete vědět, že se tam dá různě crafty tak dále. To menu je tady trošičku přepracovaný, ale to snad nevadí. Pokud máte lepší nástroje, tak můžete ty žraloky rychleji zabít, jako tenhle mám já kamennou palici. Potom se třeba může stát, že nebudete mít místo a musíte některé vaše věci z inventáře vyházet. Pokud v té hře začínáte a ještě jste ji nehráli, myslím taky tu eventovou mapu rozdílnou, tak na to budete mít místo, ale pokud ne, tak musíte takto něco vyházet. Nyní tady mám 20 masa a tadyhle máme různé crafty recepty a tady musíme najít nejlépe to najdeme jinak. Tadyhle ještě můžete vidět, jak zabijím tadyhle na normální mapě žraloka, vidíte, že nemůžu plavat, jak nás kouše tady. Mě tady sice ty kon zabije, ale tak nějak takhle těžko se potom budou zabijet. Jinak já tadyhle mám těch tak 20 masa, tadyhle máme tyhle ty věci, takže si tady dám šipku a na vycraftění. Nyní to mám, tady vidíme Badges awarded a OK a mise je splněná. Tak
to vidíme, tak tohle dostaneme do hry 30 takovýchhle světlicí, nebo jak bych to měl říkat, nevím ten název. Nyní se podíváme, co nám to dalo, dalo nám to krásná sluchátka Aquatine. Bohužel Roblox nějak blbne, takže si to nemůžeme ukázat, nějak takhle to vypadá.